Ave, vítejte u mého dalšího komentovaná videa, nebo chcete-li lespre ze hry Warhammer Cold War, ano, slyšíte mě, staré se vás tady všichni vítám a zdravím, ahoj lidičky, musím se nejdříve omluvit, že jsem nenatočil v pátek tuhle sérii Warhammer, fakt něco skočil do toho a nemohl jsem prostě natáčet, vůbec to nevadí, určitě doufám, že vám to tak nebude vadit a já si ho rovnou s tím do hraní. Kouknu se na čas, abych to nenahrával půl dne. Tak, ve 33 to vypínáme. OK, tak odklikáme tyhle informace, vyvinutá technologie, super setkání, těsné vítězství, to nás nějak extra nezajímá. Obsazení sídlek, vidíte, tak tady mě přítel má, nepřítel, počkat, přítel, tady. Naverbované jednotky. Tak jen sklidím super bonusy, takhle jdem to, super. Nepřítel tady má jednu armádu, tady má 1, 2, 3, 4, 5 jednotek a 16, to znamená 5, tak hrad Templehof, ten má opravdu, ale opravdu silné jednotky, vidíte, třikrát hrobní stráž, pak máme kryptové gůly, no. To asi budu muset nejdřív dobít tady Waldenhof a poté dlouhodobě obléhat tady toto sídlo. Jinak určitě nepřítel udělá to, že poté zaútočí na Ashen, než já vytáhnu. Ale já chci, aby nepřítel na mě zaútočil. Říkáte proč? Protože uvidíte důvod. Nebo bych mohl udělat tady si naverbovat šlechtice. Útok vrků, poutník, útok A, tak Mr. Necromant, dáme, naverbujem ho. A může mu tak jen až druhé kolo. Za dvě kola, protože ho mám už jednou vlastně plný. A naverbujem takhle. A dám konec kola. Tady se mi doverbuje armáda. Nevím, jestli nepřítel verbuje nebo neverbuje. Ano, verbuje. Naverbujem ho. To je složitá situace. Nepřítel verbuje. A já tady hrdinu radši nechám. Hrobní stráž nemůžu naverbovat, protože potřebuji postavit kovárnu. A to až budu mít přírůstek 2, ano, tak já zatím udělám takhle za dvě kola a tuhle armádu zautočím sem. Vy se možná ptáte proč, já dám rovnou bitvu, proč to udělám, když vím, že má nepřítel armádu. Dobře, jsou dvě možnosti a okamžitě s Manfredem to okamžitě do sídlo. Sídlo je jeho hlavní tah a budu mít téměř dvě armády. Proto ano, dobře, obléhání. Jeho hlavní město chci obléhat strašně dlouho. Tý hrabata musí strašně opatrně, nemůžu. Musí postupně udělat opravdu silnou armádu a poté vyrazit na zničení nepřítele. Protože dlouhodobá šarvátka by způsobila jedinou věc, že by nepřítel, tedy AI, by mi rozsekalo na kousky. Tak já dáme, zahájíme rozmístění. Nepřítel, jak vidíte, tak je na pahorku, to se mi absolutně nelíbí. To znamená, že ho obejdem takhle. To je jedno. Super, a dáme, zahájíme bitvu. Nepřítele jen obejdem. Pustíme určitě kostlivci s kopím. Dáme sem, tak jen rozvinu šiky. Takhle. Oni mají bonus proti velkým čelním útok. Kostlivci s kopím. Máme tady armádu další. Okamžitě dávám takhle sem a pustím se v klidu dopředu čas, protože není absolutně kam pospíchat. Tady chci rozvinout šiky, jak vidíte, abych mohl zaútočit nepřítel. Jak vidíte, nepřítel okamžitě už tady zareagoval na můj pohyb, snaží se prostě vyrovnat také lineu. Já s mým hrdinou, protože můj hrdina neběží, jsem ho zapomněl, tak to znamená, že stop. Mým jednotkám a počkáme na hrdinu. Jo, nepřítel zatím nic. Vargese nebo Varghula, také zatím dávám dopředu. Super.
Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Pět jednotek, tak jen skupím bude perfektně stačit. Náš hrdina půjde sem. Kopí. Pardon, kostlivci, válečníci budou hned okamžitě za ním a uvidíme, co nám tady zbylo. Zbyly nám tyhle jednotky. Tady hodíme takhle. Máme tady našeho Vargula a já klidně všechno zrychlím postupně. A hezky. Trošku se to hejbe sem tam. A co šiky roztáhneme. A jojo. Nepřítel absolutně mi tady nechal, trošku hloupě, nechal tu možnost rozestavit mé jednotky. I přesto je pořád na kupci. O nějaký kus, ale už je to o hodně lepší. A nepřítel zautočí. Právě udělal velice velkou chybu. Já své jednotky rozestavím. Co tady? Super, nepřítel útočí. Super, OK. Útočí na mé jednotky. To se mi nepovedlo, to nevadí. Ale já mám tady krásnou zálohu, která... Ano, a nepřítel opět stáhnu si můj hrdina, stáhnu na sebe útok velký. Tady to je. Zombie versus zombie, super, Vargul se absolutně krásně drží. Zautočíme dozad, to je hodně bratrovražednej souboj. Zautočíme takhle. Kostlivci s kopím půjdeme dozad, tady máme dost ještě armády. A zautočíme nepříteli do zad. A nepřítel se snaží taky zautočit do mých zad. Šermíři versus šermíři. Co Manfred, tak se drží. Absolutně se drží v pohodě. Tady se a super. Ale jo, rozpadá. Mé jednotky se taky rozpadají, co tady na křídlech. Super, všechno se drží jak se má. Takhle za... Takhle. Kryptové hrůzy nebo kryptové gulové. Vítězství na dosah ruky, super. Co tady, všechno se rozpadá. OK, co tady? Nepřítel je krásně. Tady padnu mu taky do bok. A Ježkovi oči, tady se mi to nelíbí. Dáváme taky dozad, co tady, všechno v pohodě. Co ghoulové, kryptové hruzy, pardon, ty se jakž tak drží. Ale tyhle jednotky se mi ničí. Určitě použiju kouzlo na oživení našich mrtvých jednotek a padnu dalšíma jednotkama dozad, co tady. Jo, nepřátelské jednotky se rozpadají tady, tak jen tady do... Úplně v klidu a v pohodě, rozsekáme je. Jo, jednotky už tady jsou. Tady tyhle jednotky nechávám na pokoji. Vargula pošlu také dopředu. Zdraví ještě nemůžu doplnit jednotkám. Krytové gulové pěkně útočí stále. Náš Manfred v pohodě. Nerozpadají se. Tři jednotky, tak já zase tady taky spadnu do boku, co tady? Jo, tady jsou zombíci mrtví, tady se taky všechno rozpadá, takhle se mi to líbí, v klidu a mám pořád stále posily vzadu. Tady se to rozpadá, Manfred absolutně v pohodě, šermíři dostávají znovu, ne, to jsou zombí. Krytové gulové, ty ještě neumírají. Tady mám 50 jednotek a drží proti kryptovým hrůzám a proti ghoulům. Díky i Manfredovi, který a rozhodné vítězství, tak dáme ukončit bitvu.
Manfred mi to tam hodně podržel. 695 mrtvých to jde. Jak vidíte, tak je to nejvíc zabil. Manfred má 35, to moc není. Rozhodné vítězství. A dáme obsadit poklidné obsazení. Náklady, to je super. Všechno si to zmenšený. Toho vykopneme hajzlíky a příští kolo postavíme určitě kostlivce. Tady taky tohle vykopnu. Netopíři, lekta bestý. To bych možná mohl udělat takhle. Počkat. Tak jen dvakrát vrky, možná ještě jednou. Počkat, vykopnu tyhle. Počkat, tyhle. Protože vrci se určitě budou hodit. Jo, já nemám prachy, to nevadí. A dám konec tahu. Co tady dáme? Dáme tady pořádek zatím. Ne, počka, pořádek, ne, pořádek nechci. Já chci daňová sazba, ne. Verbovací daňová sazba. Jo, růst, nákazy a upíří růst 20. To se bude hodit a... Jo, Manfred má další a dáme horda doplní plus 8% za každé kolo. Dám to konec tahu a uvidím, co se stane. Nepřítel určitě bude zaútočí na mě. To jsem si myslel. Jak vidíte, mám opravdu vtipnou armádu. Rozhodná porážka a hned za ní zaútočíme. Obsadí mi sídlo, to jsem si myslel. Nepřítel... Já klidně udám ještě poslední, nedám poslední tah, jestli můžu naverbovat. Kurce, ale nemůžu. Holce, se nedá nic dělat, tak... Já zombie ani nemusím verbovat, to nemá absolutně žádný smysl. A teď zaútočím na jeho armádu. Jak vidíte, tak je to okamžité téměř vítězství a zaútočím na něj, vybojuju tuhle bitvu, nemusíte se bát. Tak jsem si dobře odhadl, nepřítel, že to je, že mi obsadí, jak vidíte, tak jeho armáda nemůže čelit mé armádě. Má dobrý ghouly, kryptové ghouly, dvakrát. Pak má jakž takž dobrý jednotky šermíře, ale proti mi opravdu nemá žádnou šanci. Má si za prvý víc, máme lepší jednotky než nepřítel. Jak vidíte, tak nepříteli, přijdu tady posily, tak to rovnou můžu v klidu vyřešit takým vargulem, absolutně v pohodě. Tím pádem pošlu ty lednitky takhle sem. Zahájíme rozmisťování. Zahájíme bitvu. Nepřítel tady dostává jednotky a já na ně okamžitě ano útočím. Prostě nemilostrdně. Co máme tady? Jeden, počkat, jeden, dva, tři, čtyři, pět. Takhle dostáhneme. Vidíte, tak právě jsme zaútočili. Možná Malfreda tady radši pošlu. Jako Vargur to úplně sám vyřeší, jako úplně bez problémů. Tak vidíte, náběh do zombíku, který absolutně nemají žádnou šanci. Tak vidíte, dělám takovou krásnou kapsičku. Vargur si absolutně sám pohlídá. Jak vidíte, nepřítel nemá žádnou šanci. A právě se to rozpadne celé. Já tady využiju situace a přemístil jsem se takhle pod kopec. A tady jednotky zbytek takhle. Počkám, jak nepřítel se zachová. Tady jeho posily jsou absolutně rozsekaný. Útok, možná jsem to přehnal s těma jednotkama. Ale jistota, jistota, jak si říká. Jednotky asi nejlíp si drží tady zatím ty netopíře, jak koukám, tyhle přerostlí ptáci a rabáci. Já zrychlím v klidu čas, Vargul, ten mírně unaven, nachráněná křídla, jako absolutně bez šance tady nepřítel je. Rozpadlo se mi poslední jednotky, téměř žádné ztráty jsem neměl a proto Vargula i s těma jednotkama pošlu sem v klidu. Uvidíme, co dělá nepřítel, jak bude reagovat. A to je krásně zříct mě na nějakého hradu, nejspíš hradu zámku, ale trošku to vypadá, že si to tady se... No i když jo, má to nějaký... Takhle, no, trošku si s tím mohli vyhrát, tvůrci ví, ale což. Začneme se věnovat bitvě. Vargul tady dobíhá. Tak co nepřítel, zombík, válečníci, super.
klen, roztáhnu postupně šiky. Taky dáme. Nezapomněl jsem žádnou jednotku, všechno má mě tak, jak má býti. Jo, nepřítel také na kopci, no to je zajímavé, to je zajímavá situace. Ne, mohl bych to udělat, počkat, já nechci na ten kopec, opravdu se mi ten kopec absolutně nelíbí. Tak já zaútočím tady také. Jo, nesmím zapomenout, že nepřítel má hrdinu, to je hodně důležitý. Buď na něj, buď ho pošle do útoku, ale je to nekromant. Tedy nepřítel by se měl asi bude AIčko, bude se snažit držet pozdálí, tak aby nedošlo k jeho zabití. Tedy kdybych ho zabil okamžitě, tak se jeho celá armáda rozpadne na prach. A zvítězil bych, ale to asi nepřítel neudělá. Jasně, tak já udělám tady tohle. Buď nepřítel zaútočí, ne? Nepřítel se snaží. Manfred, pohni kostrou. Nějaké jednotky bych taky mohl mi také dát do zálohy tady pro jistotu. Aha. Postupíme nahoru, tak uvidíme, co jak zareaguje nepřítel. Nepřítel nějak nereaguje. A rozdělil armádu, jasně, právě rozhod, že zaútočí. Nejspíš na tuhle armádu. Teď ne, teď to stahuje. Nepřítel rychle se přesunuje. Jasně. Nepřítel zaútočil. Mám tady zálohu, mám tady ještě zálohu, okamžitě posílám dopředu, aby mi neobešel nepřítel. A zombie a kryptový gulové, to by měli vydržet. Zombie, super. Jsou to zombie, versus zombie, tak ty zombie jsou bez problémů. A tady mám ještě dost velkou armádu a tuhle krásně obejdu s celou armádou, tady hráči nechávám. A nechráněné boky, to se mi krásně líbí, to se mi líbí. Tady pojďte vy a vy pojďte sem. Aha. Super, nepřítel dostává na prdel. Právě nepřítel se rozhodl, že vyhrává v boji? Zajímavé. Nepřítel se rozhodl, že vydá svého generála do bitvy. Tady zajímavé, tady to vlastně prohrává, tady to nechce ztratit. Co tady? Super. Tady to vypadá těžce, že by to mohl těžce prohrát. Zombie to prohrávají, na chvilku zastavili postup. A co tady, jo. Napadá z boku. Super. Mohl bych někoho oživit. Kdo nejvíc trpí tady z našich jednotek? Tady. Super, jednotky se tady zombie téměř celé rozpadly. Tady taky, tady se to úplně napadení z boku, mírně prohrávají, super. Super, rozpadávají si téměř, ne, prohrává. Vidíte, jak se to krásně všechno rozpadá, nepřítel prostě to prohrál na počty, jak se řekne, prohrál to na počty a prohrál to, že i tak, že to prostě si nechal roztáhnout tu armádu zbytečně. Já jsem si to v klidu mohl celý roztáhnout. Ne, tady se to už rozpadá. Je prostě blbý, že nepřítel opravdu nebo je proti nemrtvým jedna nevýhoda fakt bojovat, to je nemrtvý versus nemrtvý, to je strašný, protože to je fakt bratovražebná bitva. Tady prostě nepřítel bude bojovat do konce dechu, tedy do konce, než se úplně rozpadnou. Co tady?
Pojď, Vargule. Kostliví šermíři, super, tady bych už tyhle jednotky mohl stáhnout, tady už si poradí sami s tímhle. Tak se ho rozpadněte, krucinál, Himmelhergot, kolik? 30 jednotek a stále ne, a ne utéct. Jo, super, napadli z boku jsme je. Co tady? V pohodě a tyhle jednotky dávám sem. Jo, už se rozpadli, zombie se rozpadli. Co tady? Kryptové kulové se jakž tak drží, Manfred použije vítězství na dosah ruky. Jo, kostliví válečníci, tady to absolutně zničím sám, nemusím se ani namáhat. A tady zautočím také do boku. Jak vidíte, tak jeden Varghul dokáže držet tolik jednotek na úzdě sám. A to vidíte, co dokáže. Chudák dokáže. Jo, a teď vidíte útok. To jsou válečníci s kopím a nemají šanci. To se mi líbí. Tak kuky se jak rychle klesá jejich morálka nebo jejich rozpad. Tady očarovniští slabé pouto. Tady se jednotky rozpadají, tady taky. Jako ztráty budu mít. Docela dost velké, bohužel. Ale nedá se s tím dělat nic. Jak vidíte, tak už nepřítel se... Jeho nejednotky nemá. Tady vidíte, jak se jenom rozpadají. A všichni umírají. Konec bitvy. Nepřátelský šlechtic je mrtvý, kvůli tomuhle. Končíme bitvu. Zkouknu, kolik je hodin, vlastně 25, tak máme ještě 5 minut. Super, tak v příštím let's play se podíváme na dobývání jeho hlavního hradu. 102 tyhle jednotky 102 zabily, tak ztraceno 625 na sezonu 2000, tak dám obsadit. Ten přítel zabit v bitvě naše. A dáme upíří nákaza. Třetí, super, potřebuju dvojku. Varghesty, to takto jasně, že to musím postavit okamžitě, protože to je prostě základ a víno. Co nepřítel, můžeme něco nabrat, nemůžeme, jenom zombíky, ty jsou mi úplně ukradený. Co tady? Aha, tady asi vykopnu ty zombíky, tady to opravdu nemá cenu. Zombíky vykopneme. Co tady máme? 17 jednotek, super. Asi třikrát si postavím, aha počkat, nic, já nemám peníze. Dám konec tahu. Možná ten hrad Templehof bych mohl rovnou začít dobývat. Dohoda neútočení. Jsem úplně ukradený, snad ti dobiju. Konečně 5000. Super. Jo, my víme, že má... A tady bych mohl vlastně dát třikrát vrky. A co tady? To stačí. A třikrát taky vrky tady v této armádě. Tak dám další tah. Za dva tahy s touhle armádou vytáhnu sem. Bych se zautočil nepřítele. Aby se, než se zpamatuje. Vidíte, okamžitě. Okamžitě a ještě potřebuji jednou. A teď začnu právě v... Vidíte. Tady dáme obléhací beranidlo to a dáme pokračovat obléhání, tak si koukněte, co má nepřítel za armádu. Hůly 1, 2, 3, 4, to je hodně silná a tady tahle armáda je hodně silná. Dáme pokračovat obléhání. Tak, jak se mi to líbí. A já si hodím sem. Další jednotky, to doběhneme v klidu. Probudí mrtvé, to můžu taky naverbovat a... zajímavá to bude bitva, kdyby se rozhodl nepřítelně zautočit, velice zajímavá. Dáme pokračovat obléhání. Tak uvidíme, jestli nepřítel bude chtít zautočit, nebo co udělá. Doufám, že se nerozhodne zautočit. Tady postavím za 2000 hluboký les a... Upíří nákaza, ale ne generovaný příjem, šibeniční klec. Tak dám konec tahu, uvidím, za 15 kol by se měl zdát. Tak uvidím, jestli se nepřítel zaútočí nebo ne.
když se rozhodne. Mírová smlouva, úplně zapomeň. Dohoda neútoční taky, ne? Tak jedna věc. Trocha rezervu dáme a nepřítel se rozhodl, že nebude útočit. Zajímavé. Už jenom 14 tahů. Vydrží. Já počkám, až se mi všechno tohle postaví. Beranidl upíjí hrabat a dáme... Protože tady to je v klidu. Tady jak vidíte, protože kdybych zaútočil, tak já prostě armádu teď v tuhle chvíli, abych na nepřítele opravdu zaútočil. Kor, když vlastně v tomhle díle si vývojáři rozhodli udělat to, že se brání jenom jedna část jako pevnosti, jenom jedna linie, tak tady bych to prostě prohrál. Přímej střed bych proti nepříteli prohrál, tak já dám konec, počkat, tahu ne. Ničitel, vrky, rychlost, strojky, vůdce smečky, zvířecí hlas, vargesty, jo, tak to jde, token les bych mohl učit. Netopíři propadle, pán roje to nebudu, půjdu dělat vůdce smečky a pán bestii. A pan bestii náklady na a udržování, super, tak jo, tam konec tahu. Tady to fakt nemá cenu, tady bych potřeboval už, až bude, a přírůstek 4000, super, už to můžu postavit, ale mám bohužel peníze, že udržu velkou armádu, 14 kol, vydrží. No, hluboké lesy, super, teď už budu moc najímat tyto jednotky, ty jsou opravdu skvělé, ty jsou úplně boží, letka těchto jednotek dozad. To znamená úplně zničení, a pak máme tady Tereglisty lítající. A to je na trojku. Bude 3, 4000, 4000, já mám teprve 3000, super. Zatím to nechám a dám konec tahu. Tady bude chvilku tah, až počkám, až nepřítel prostě bude mít natolik oslabený, aby to vůbec mělo cenu na nepřítele zautočit. Protože teď, tak koukněte se. A pořád nic. Až za 6 kol bude jeho jednotky budou teprve umírat. Za 6 kol. Teď zaútočit, tak prostě mi roztříská. Nepřítel by mi prostě zničil. To prostě nemá cenu tohle udělat. Tak jo, tak já dám konec tahu. Už bude tady 4000. A začnu stavit ve svém hrad Darkenhof. Darkenhofu dám stavit na pochybné městečko. V tu chvíli se mi otevře pozice pro stavbu tady té funkce, počkat, tady to nikdy můžu otevřít, kovárny, abych mohl hrobní stráž stavět konečně. To je velice užitečná, ale hlavně to je taková základní jednotka, kterou budu potřebovat. Zabratým území. Vysávání podaných. Žádný upír nebude vysávat naše podaný bez našeho souhlasu. A ještě kor, když je to nepřítel. Jak vidíte, tak on tady nepřítel si postavil hrad duchů. Tak vidíte, kryptové guly, hrobní stráž. Vylepšení prostředí věže a takové věci. To znamená, že když bych na něj zaútočil, tak opravdu bych dostal na prdel s touhle armádou. Bohužel, teď takový zdržení, se omlouvám, ale rychle to rozklikám další tahy postupně, abyste se v příštím let's play mohli dívat na bitvu. 9 tahů, to je v pohodě, to vydržíme tady, bude to opravdu rychlovka. Co chceš, dohoda neútočení za les, nemám s tebou vůbec žádné plány, s tebou mám plány, prostě ti zničit, to je asi tak všechno, co s tebou mám. Hele, další příbytek dvou, to se hodí a určitě postavíme nakaženou vesnici generovaný příjem, hru, super, pozice číslo 2. Tady. Ještě ne. Já se kouknu za kolik kol. A za dvě kola, super, za dvě kola. Tak dám konec tahu. Dvě kola a už se stane to, že budou nepřítelové postupně umírat. Nevím, jak, nechápu, jak může umírat hlady ten. Jestli to jmenuje nemrtvý, ale proč ne, tak možná jich magie se bude rozpadat, protože jejich, nevím, vlastně nekroman, který to řídil, je vlastně člověk a ten vlastně postupně bude umírat, když nemá hlavu. Je to prapodivný a vidíte, už tady máte ikonku. Tak dám ještě dva tahy a pak se s vámi rozloučím, protože příští kolo si uvidíte na bitvu. Mírová smlouva, no za les.
Wow, no, tak myslím, že asi ještě ani další není zapotřeba dělat další kolo. Protože, jak vidíte, tak i když jo, ještě jo, no, tak jo, tak já to ještě udělám další kolo. Pak uložím, to bylo vlastně teprve 20. kolo, nebo 20. tah ode mě a až se s vámi rozloučím, dám si tady postavit na tu kovárnu. Hněv bohu, vrůst. Tak jo, přines oběť. Holc, nedá nic dělat, musel jsem přinést oběť. Hrobní stráž, jak vidíte, tak nemůžu stavět nic, ale potřebuji postavit kovárnu, ano, umožňuje verbování. Molí přízraku, hrobní stráže, oboroční zbraně, černí rtíž skupím ve zbroji. A, hotovo. Tak jo, já si to uložím před vámi hezky, dáme uložit hru. Jsou to upíří hrabata a dáme let's play LP. Počkat, pardon. Jo, on to šukne LP. Je. Tak jo, jestli se vám ten let's play líbil, doufám, že jo, tak mi dejte určitě odběr, dejte mi palec nahoru, napište komentář, budu za všechno to rád. A nikdy příště u dalšího let's play, protože z nepřítele totálně rozsekáme, nepřítel nemá žádnou šanci. Tak jo, nikdy naviděl naslyšenou, tady Xardes a ahoj lidi, papa.